Sme tu trošičku promazať, no. Nazdár, nazdár. Čus. Na drevčku. Co, Davide, co si o tomhle myslíš? Myslíš, že to projedeš? Nevím, to se uvidí hodně brzo. Tak jo, tak já jsem se úspěšně dostal skrz. Tak uvidíme, co Pavlík tady teďka vymyslí. Doprava! Doprava, doprava! Doprava toč! Kámo, jedeš úplně doleva! Říkáš doprava! Však jo? To je debil. Jeď jo! Yes! Co teďka připravuje na průjezd jeho života? Rovně, už si víš, že ten kámen pěkně. Dobrý, já teďka už tě vytáhnem. A pojď, dej tomu držku. Yes, pojď. No jo. Yes, libe. Yes, go! Dobrý. Dobrý večer, ahoj. Dobrý. Klasik! Ale Davide, ty jsi nejšep, kvač. Že? Ale tohle... Může to auto vysvět, takmile je to na té korbě. To je hodně pěkný tohle. Dobrý, že? Jo! Yes. Děje se, ne? Ty vole, tam nemá řidiče, vole, ne? Ne. To je sama, vole, to je robot. Jaké, kamo? Toyota. To je Tesla, vole, dívej se. To je proudová Tesla, takhle to má vypadat. Okej, vole, pane, pojď.
Počkej. Pojď, zekone, pěkně. Jebo jak máslem. Ty vole. Ten to říkal.